Dobrý den, je mě slyšet? Je mě slyšet? Tak je mě slyšet, je mě slyšet. Já zkusím bez obrázku, abych měl větší snahu dostat to do slov a skrze ty slova vám nějak do vašich hlav, tak aby se moc soustředili ty obrázky. Já jsem občas někde byl označený za nějakého urbánního aktivistu, jo? Takový mě se baví sbírat tyhle jako netradiční povolání. Jednou právě jsem četl takový knížku od Chestertona, Klub podivných živností, a členem tohoto klubu z 19. století v Londýně mohl být pouze člověk, který si vydělává na své životí pouze něčím, čím si ještě nikdo nevydělával. Takže nějak se snažím na sebe působit, aby ke mně přicházely věci nové, něco takového, jako takový ten krok stranou, prostě furt zkoumám, jak to dělat, aby ten mozek fungoval jako ne úplně zaběhnutě, jo. Samozřejmě nemůže si člověk úplně ulítnout, že jo, ale pro tu kreativitu je prostě trošku potřeba být blázen, a mně se to nějak přihodilo, tohoto působení se, toho bláznoství, se mi to přihodilo v roce 2003, kdy nějak jsem nebyl úplně spokojený, že Václav Klaus byl zvolený prezidentem, tak jsem nějak jako říkal, já musím jako něco udělat, já nemůžu být doma, tak jsem tam šel jako a nějak jsem si spontánně řekl, musím tam mít nějaký převleku, tak jsem si vzal na sebe kostým šaška a mě tam pak trošku zmátili a pro mě to byl jako iniciační jako moment, kdy jako vás něco jako tadyhle v břichu někam táhne. Proč říkám tadyhle, že já se snažím spíš jako se nechat někam táhnout, spíš se nechat něčím inspirovat, než ty věci vymýšlet. Já jako vlastně jsem nikdy nic nevymyslel. Já spíš jako se nechávám oslovit, ono se tomu říká v psychologii, protože nějak oslovit se nevědomím. Jako já taky nevím, já teda nevím, co to je nevědomí, ale furt se snažím, abych se tím nechal oslovit, zjistím, co nevím, co to je. Takže vlastně třeba, když jsem to v roce 2003, se mi to nějak událo, tak jsem pak třeba dalších 10 let, no třeba 8, hrozně se snažil nějak tu ulici prožívat a hrozně jsem řešil toho šaška, tak a blázna, jo, tak jako, tak já chci být šaškem, jsem si říkal, jako tak co mám dělat? Hej Peťo, scenografko, potřebuji ušít kostým šaška. Nevím proč, prostě jsem zavolal kamera, tak nechala, ušla mě kostým šaška, já jsem si to na sebe doma oblíkal a říkám si, tak co, tak stane se něco, nebo šel jsem jednou spát na Petřín v tom kostýmu, jako doma je v přeleku šaška, jsem šel spát na Petřín, že jako se to na mě, do mě nějak jako dostane, tohoto šaškovství, tohoto bláznoství, nedostalo se to do mě. Tak jsem začal jezdit na ty masopusty, okolo Prahy a tak dále. A tam jsem začal objevovat víc tu ulici, že přece jenom v tom kostýmu, v té masce, když kráčíte po těch kočičích hlavách a vidíte ty stíny prostě na těch zdech, tak si prostě jako, tak se vám prostě ty věci jako přeznačej a vnímáte to jinak a najednou se díváte na ten svět jinýma očima skrze tu masku a můžete prostě tamhle prostě říct strážníkovi jako dobrý večír a třeba chodím jako čert a Mikuláš vždycky, jo, takže vždycky jako dobrý den, byl jste hodnej, jo, a tak dále, jako já to všechno vyprávím jenom proto, že se furt snažím jako jak funguje ta kreativita nebo ta imaginace, jo, prostě nějak prostě nefungovat normálně, jakože tetička, jako budeš studovat, budeš doktorem, budeš pomáhat lidem, již doktoři vlastně udržují lidi nemocný, že jo, aby právě měli kšefty a tak dále, takže prostě toho, takže jsem chodil po těch masopustech a skrze ten převlek jsem na sebe zase nechával působit tu ulici a nechával jsem se oslovit. Dělal jsem spoustu takových happeningů, vždycky byl nějaký problém, třeba že na letní chtěli stavit akvárko pro žraloky, tak jsem já přesně měl otevřel doma tu skříni jako Batman, vzal jsem také kostým, udělal jsem transparent a takhle jsem tam jako jel v té tramvaji a pomohl jsem nějaký třeba neziskovce, jako aby se to víc zmedializovalo, jo. To mě jako bavilo, jo, ale spíš to bavilo ne, že jako kauza, nějaký jako politika, ale spíš vlastně bavilo, že jsem jel v tramvaji v tom převleku. A mohl jsem trošku rozčísnout ten prostor, že člověk vstoupí do tramvaje prostě a člověk musí ustát tu trapnost, jo. Já,
To je důležitý know-how do života, jako umět prohrávat a ustát tu trapnost. Ale ona je i dobrá trapnost a špatná trapnost. Nebo ne dobrá trapnost, taková trapnost na úrovni a taková trapnost trapná. Jako. A to všechno, já to teďka zpětně beru spíš jako trénink. Něco mě trénovalo. Pak jsem se otevřel nějaký kavárny a vždycky ty kavárny, kafe v lese v Krymské ulici, vždycky to bylo spojené ještě s tím místem, jo? Že prostě ta ulice se teďka hrozně jako prostě rozšířila o další podniky, nejenom kavárenský, ale i kreativní a ateliéry a tak dále. Děláme tam akci Zažít město jinak, kterou budete mít, který obdobný akce taky míváte v Hradci, že prostě jeden den v roce se tam třeba nejezdí auta a prostě vy tam vytáhnete před tu kavárnu prostě třeba piano nebo gauč nebo koberec a najednou si říkáte, tak tohoto je moje město. Jakože někdy mně přijde, že je problém stotožnit se se svým městem, že si říct, jako já to město mám rád, jo, a mě pomohlo právě třeba jeden den v roce, kdy prostě ta ulice, která prostě jako je jenom jako prostředek cesty od třeba mý kavárny na tramvaj, tak najednou jsem ji víc vnímal, jo. Právě potřebovali jsme ji opravdu jako zase Zažít město, jinak se ta akce jmenuje. Nějak se na ty věci podívat jako jinak prostě, jo. Takže prostě se tam vytáhlo poprvé v roce 2010 piano úplně spontánně. A to byl vlastně takový můj první jako takový zárodek toho, že jsem to pak rozšířil tady tuto aktivitu v roce vlastně 2013. Ale právě proto říkám vždycky třeba jako zadání, jo, proto vždycky jsem rozhodná, když mě někdo dává nějaký úkol nebo tak, že prostě ten hnutí automat nám to Zažít město jinak řekl úkol, udělejte tu ulici nějak jinak. No a pak jsem teda v roce 2013 si teda říkal, že zkusím rozmístit ty piana, což už jako ve světě tak trošku bylo, ale já zase propaguju to, že když jakože někdy je dobrý ty věci jako recyklovat, kopírovat, obohacovat se vzájemně. Právě jako ten projekt je možná jiný i v tom, že já o tom moc projektu nevím ve světě, ale že to je třeba na měsíc, třeba v některých městech jenom, ale tady v Čechách se k tomu připojuje hrozně moc měst, mě každý den volají třeba dvě města a mohli bychom mít taky piano ve svých ulicích, náměstí. Takže mě to těší, jsem zvědavý, jak tohleto léto dopadne. Já třeba nehraju na piano a pro mě třeba rozmisťování piano není o hudbě tolik, ale jako o tom, o nějakým tom rozčísnutí situace. Jako jak jsem vám říkal, že třeba člověk vyjde do tramvaje a může pozdravit, když má člověk čerta. Jeden den ze 365 dnů v roce můžete přijít do tramvaje a říct dobrý den, jinak budete trapný. Jo, ale musíte mít prostě přehled čerta nebo Mikuláše. A takže vlastně mě na těch pianech zajímá to, že prostě taková jako nečekanost. Za prvý jako dost často člověk je otrávený, že tam jsou nějaké akorát politické kampaně nebo nějaký orif, nějaký kosmetika nebo něco. A už člověk jako rezignuje na to, že by tam mohlo být něco jen tak. Jo. A takže tam prostě se setká to, že tam prostě jde fakt ta babička s těma taškama z Delvity a prostě tam hraje nějaký mladý cikán, tam je kluk s kšiltovkou, na to kouká, že vlastně to je hrozně univerzální, že to piano zaujme jezevčíka, tříletý dítě, manažera, důchodce, jako všechny a všichni se najednou, jako třeba ti, co se na to dívají, tak se pak můžou podívat na sebe, usmát se, pak jít domů a tak dále. Pro mě, a to je vlastně to, co, nevím, jak se dá, jestli se to dá vůbec dát do slov, o čem tohle to je, jako to, co tohoto vznikne, jako situace asi, situace, silná situace. A tohoto mě baví, tohoto bych rád, kdyby moje povolání se jmenovalo vytvářeč silných situací, jako, ale, jak jsem říkal, klub podivných živností. Furt hledám ty živnosti, které si ještě nikdo nikdy nevydělával na sebe. A pro mě teď to téma je, že já teďka, když už se člověk něco udělá, tak už jako se v tom mozku udělají nějaký záryhy a třeba za rok chce udělat něco podobného. Jako tady organizátoři, když už to udělali, tak bohužel už to udělají i příští rok, protože je to krásný, povedlo se to, vy tady jste, my tady jsme, něco si všichni odneseme. Takže už prostě už to je zvyk, je pro mě jako čištění zubů a pro mě, se mi nějak spontánně to břicho mi řeklo rozmístit piana, tak prostě už sám já budu uvažovat tak co příští rok, jo, takže já mám tady ten rok další projekty,
kdybych chtěl, já teda jako ne všechno zrealizuju, třeba jen tak jako 20%, ale protože si to hodně přeženu, tak i těch 20% je pak docela dost. Takže třeba plánuju tady ten rok třeba rozmístit veřejné grily, protože prostě taky někde, prostě já to budu mít spojený třeba s kavárnama, takže to každý večer ty kavárníci budou čistit, aby to bylo hygienický. A prostě taky prostě jo, nějaký kluci za mě něco můžou grilovat, někoho pozvat, pojďte dál, mě jde o to společenství, prostě jako ať se potkáváme na ulici, protože na té ulici se chováme jinak, jo. Když jsme u sebe na svý zahrádce, že jo, tak jsme takový prostě, tady je náš plot, ale prostě tam se vydáváme v šanc, potkáváme se s tím neznámým, prostě s tím neznámým prostředím, s tím neznámým člověkem. Dále chci rozmisťovat šachové stolky, zase nic novýho, všude, je to všude prostě, a jenom ne v Čechách. Zase, že jo, se budou hrát nějaký páprdové šachy a můžete tam jít kibicovat, že jo, tak dále. Dále chci mám, zase mě třeba napadl nápad, který teďka realizujeme, akorát mě zakázali Karlovo náměstí, musím se poradit s pánem Karousem, jak obejít ty oficiální místa teda. Poeziumat, jo, prostě bude taková roura ze země, jako takový zmáčený čudlík a bude tam znít jeden ze 40 českých básníků, číst jednu, třeba asi tři básně, prostě od prostě Jáchyma Topola, prostě po Magora, prostě nejlepší. A prostě já jenom chci říct, prostě, že mě to prostě takhle jako napadne. A zatím mi teda všechno vychází, takže o tom bych chtěl zvěstovat, že si myslím, že když opravdu jako budete mít třeba vy nějaký nápad a uvěříte v něj, tak jako ta radost z očí, když pak jako přijdete na ty úřady nebo tak, tak je prostě neoblomná a nedá se jí čelit. Jo, prostě, že si prostě jako moje téma je, že prostě já jako obyčejný občan Ondřej Kobza si prostě vymyslí, a samozřejmě pak spolupracuju s nějakýma výtvarníkama, který mi to vymyslí, jak to bude vypadat, třeba poeziomat, jo. A na Kráku mi to sice nepovolili, ale povolili to někde jinde, jo. Prostě to je, a prostě můžu jako já umístit, ono to je taky vlastně socha třeba, jo. Piana jsou taky sochy, který komunikují, který prostě jako, jsou to až jako sociální plastiky, právě tím, že tam ještě u toho jsou ty babičky s těma taškama z Delvity. Tak prostě, že to je jako možné jako vlastně do toho šahat. Já třeba moc nedělám umění, já moc nevím, co to je, jo? Pavel víc dělal to umění, já spíš dělám nějaké věci, které jako jsou víc pro radost a pro to slovo, já nevím, jak to říct, pro tu situaci, takže taky jsem ještě zatím nepoužil ani jedno slovo veřejný prostor. Taky bych se tomu nejradši vyhnul. To je něco jako Bůh, nebo láska, nebo sex. Nevím, veřejný prostor, nevím, co to je. Není pro mě pro takový nejdůležitější věci není jazyk. Proto vlastně, že jo, prostě si o těch věcech, o lásce, Bohu, sexu, veřejný prostor blbě mluví. Jako musí možná proto vymyslet jazyk, nebo já nevím, možná ani to nejde. A já bych chtěl prostě říct, že ten veřejný prostor je asi nějak náš, když se tak jmenuje, když už tak jako to v jazyku, když to v jazyku funguje jako veřejný prostor, tak my jsme veřejnost, my lidi, a tak jsem chtěl jenom říct, že asi jako bychom se možná měli časí zaobírat, tak co si do něj jako, co tam umístit, co tam udělat, co tam umístit, co tam změnit. A moje zkušenost je, že teda ty politici na to hrozně slyšeli, protože no, pak, když to je dobrý nápad, tak oni se pak k tomu přihlásí, že vlastně to jako oni povolili a oni za to můžou a tak dále. Takže vlastně, že ta tvořivá energie, on se tomu říká jako nějaký jako aktivismus, jako, nebo jako v tom, nebo nějaký intervence, se tomu říká ve veřejném prostoru, že prostě to je možný, jenom jde prostě o to si jako to nemít ty bloky, jak jsem říkal, o té imaginaci, prostě, že nemůžete, jakože možná máte bloky, že si říkáte veřejný prostor, aha, tak nějaký politik z nějaké strany, tam, oni tam zvednou ruku, že tam budou tady ty lavičky, jako, jo, nebo tady ty billboardy. Jo. A možná tak je, ale já teda s tím světem vůbec nepracuju. Já pracuju s tím světem naší kreativních obláčku vizí toho města, který prostě jenom čeká na to, jak až ho jako uskutečníme. Jasně, že nemůžeme úplně cokoliv měnit.
A jenom prostě jsou k tomu různý nástroje. Já sám třeba na ty piana jsem si založil sbírku na hithit.cz, vydal jsem asi 200 tisíc. To jsou teďka takové ty crowdfundingové možnosti, že prostě jde jenom o ten nápad. Nikdo nemá tady 200 tisíc na to, aby třeba udělal nějaký projekt, ale prostě můžete udělat sbírku a každý vám třeba přispěje stovkou nebo tisícovkou a tak dále. Jo. Prostě, nebo tam se sežene ladič, který bude ladit zadarmo, tam se sežene stěhovací firma, která to udělá za zlomek ceny. Důležité je, že se nám toho chce. Já občas taky ještě říkám další zaměstnání, který bych možná jako chtěl, ne zaměstnání, ale občas si připadám, že hledám ty metafory, že hledám ten jazyk. Jedna z takových metafor, která mě hodně pomáhá, je podívat se na to město, třeba ten váš Hradec, nebo já jako tu Prahu, jako na bílé malířské plátno, do který máte tu drzost cokoliv zakreslit, jako ne cokoliv, ale vlastně cokoliv, když to bude dobrý, jako cokoliv, to bude dobrý. A já fakt s tím pracuju a já jsem prostě také kreslím, jako já nemůžu kreslit ani autíčko jako rukou, jo, ale tou organizací a tím obláčkem z hlavy, ve kterém jsou ty nápady, tak kreslím ty situace, jako těch různých setkání a tak dále. A takže to, jako kdyby se vám ta metafora líbila, tak se zkuste nad tím zamyslet, co vy byste ve svém městě chtěli takhle zakreslit. A říkám, a jakmile už to jako uvidíte v té hlavě, tak už se pak ty věci seženou a budou se dít prostě, že vás něco bude jako takhle táhnout k tomu. Takže já sice chci dělat hodně projektů i ten rok, ale daleko víc bych chtěl své aktivity směřovat k tomu, abych jako nějak jako v těch lidech ty věci provokoval. Proto jsem třeba založil takový další projekt. Zase objevil jsem to na internetu, prostě jako a skopíroval jsem to právě, ať kopírujeme si od sebe ty věci, nápady navzájem. Viděl jsem na internetu, že v Detroitu, v městě, kde už nejsou ty automobilky, se děje taková akce Detroit Soup, že prostě přijde někam 200 lidí, každý dá $5 a dostane nás do polévku a jsou tam 4 takové projekty na zlepšení toho města a výtěžek z těch peněz jde na jeden z těch projektů, tak jsem založil pobočku Pražský vývar. A funguje to hrozně příjemně, protože je to jako večer, stejně večer, spousta z nás chce někam jít, chce se trošku najíst, chce potkat někoho zajímavého vedle a chce mít aspoň pocit, že ten večer k něčemu jako byl, jo? Že prostě to není jenom asi planá slova. Jako pokud odejdeme dneska všichni jenom jako, že to bylo hezký, tak pro mě by to bylo zklamání třeba. Jo? Takže tohoto mě teďka hodně zajímá Pražský vývar. První třeba Pražský vývar vyhrála holka, co si vymyslela, houpací sociální sítě, už ten název je skvostnej, jo? Houpací sociální sítě, chce rozmisťovat houpací sítě po městě, které by tkali bezdomovci. Jo? A ona by bez třeba tady ty výzvy, kterou jsem já dal na ten Facebook, to neudělala, protože neumí psát granty, já taky neumím psát granty, já to nesnáším, jo? Ale prostě má někdo nápad, ale potřebuje prvních třeba 20 tisíc a pak už se na to ty věci nabalej. Jo? Druhý Pražský vývar vyhrálo zachrání jídlo taky proti plýtvání potravin a tak dále. Takže už mám pomalu končit asi. Bloky jsou opravdu jedině v našich hlavách a hledejme, jak si kopírujme od sebe navzájem, protože mě hrozně funguje, jako, že ten můj mozek funguje jako že příklad inspiruje další příklady, jo? Že já ty věci neumím vymyslet jako nově, něco úplně novýho, ale že od nějakého nápadu se umím odrazit dál. Takže právě si slibuju od toho, že třeba jako někde, že třeba bude v létě třeba 30 měst, kteří budou mít piana a my u těch pián děláme další aktivity, třeba na hlavním nádrží jsem dělal tango tančinu, tam bylo třeba 500 lidí a tančilo se tango, byla tam kapela argentinského tanga, ale tak si pak představuju, že prostě tam třeba někde jako v Třebíči prostě u toho piana vymyslej jako ještě filmový grotesky nebo a tam nevymyslej šachový stolky, ale vymyslej něco jiného. Takhle se prostě bude taková burza nápadů toho ty naší země a vždycky se budeme třeba i předhánět, jako jo, prostě a budeme víc žít jako venku, budeme víc vnímat ten prostor, najednou prostě se nám to všechno promění, najednou se tam všimneme těch hezkých vlastně staveb, míst, lidí, celkově se nám to promění a nebudeme ten prostor brát tak trošku jenom jako amorfně, že to je jenom prostě cesta z A do bodu B, tak to bych si přál.